Ahoj lidi, já jsem Tomáš Hušek a dneska jsem tu se svým bráchou. Čau. A dneska jsme tu u hry Pokédraw. To vlastně tak, že se nám na levé straně budou ukazovat Pokémoni a my na pravé straně je musíme kreslit podle obrázku, který se nám ukáže na levé straně. A protože to točím s bráchou, tak každý si nakreslí 2 Pokémony. A vy potom ohodnotíte, jak to vypadá. Já si dám generaci 1. A dáme si random. Snorlax. Dobře, tak dáme Snorlaxe. Tak, takový uši. Bože můj. Tak, Toho tak. nedáš. No, to si myslím taky. No. Snorlax. Aspoň ho nakreslím celýho. Snorlax. Ten Snorlax. Ten je těžký. Ještě to břicho. Tak, 3, 2, 1. V porovnání bych řekl, že se mi to moc nepovedlo a není moc tlustý. Takže teď kreslí brácha. A je to random. Nidoqueen. Takže kreslíš tady, jo? Jo. Ty jo, tak to chci vidět, jak to nakreslíš. Máš na to čas, jo? Ti ubíhá. Ty jo. No, co to je? No to tenhle, no. Co to je? Lidi. To mi nepřipadá jako Nidoqueen. Vůbec ne. To je spíš nějaký rozpuštěný, bez urážky hovínko, které křičí o pomoc. Fakt jako. Jo. Každý si dáme 3 Pokémony. Pane bože. OK, teď jdu kreslit já. Dragonite. Proč se mi tady dávají sami těžcí? A mně se dá zrovna ten nejtěžší. Jo, ale já chci být Pikachu. Ty už si ho měl. A rozhodně ho budu mít já. Ty ne. Já mám nosík, pusínku. Bože, To nedáš. to se mi vůbec nepovedlo. Ani jo. Teď jsem to Lidi, napište do komentáře, jestli se to bráchovi povedlo, nebo nepovedlo. Nejhorší je tam nakreslit Jigglypuff. To je bezpího. Dragonite vypadá jako X-Men, protože vidíte ty drápy? To vypadá jak X-Men, že jo? Jo. To vypadá jak X-Men, teď když kreslí ty brácho. Co to je? Magmar, toho mám i na kartičce. Tak, kresli Magmarka pěkně. Proč kreslíš ježka? Ježíšek je nekreslí. Pane bože! Co to je? Ježíšek. Lidi, vidíte na tom obrázku, jak má ten Magmar takový ty vlasy a že to vypadá kozy. No. Tak Kozy? toto se Magmarovi Toto se Magmarovi vůbec nepodobá. A příště se Martin bude snažit, že ano? Ano. Doufám. Magmar je hotov. Trada. Je tak XXL krát větší než Magmar. Máme tu? Já to mám strašně lehký. Duktrio. Hej. Ty, to máš strašně moc lehký.
Bože můj. Honem, jedu. Bacha, ach jo. Já jsem mu udělal anténu. Já mu udělal anténu. Lidi, já jsem mu fakt udělal anténu. A teď jsem já. Jo, ty jdeš ty, ale budeš se snažit. No to! Nidorán! Znám Nidoránka. Fialová, tak se k tomu hodí. Jen růžová to může být. Dělej. To je kanon! Ale fakt? To je jak úplně Karol, že To je jo? jak tank. Pusinku. Očička. Já si myslím, že dáme Martinovi ještě jednu šanci nakreslit nového Pokémona. A jestli ho nenakreslíš hezky a nebudeš se snažit, no aspoň si tam nakreslil ty nohy, na to ti pochválím. Jestli se nebudeš snažit, tak Ale já se snažím. příště se budeš snažit víc. Jo. Jasné? Tak co mám já? Ridon? Ne, ten je těžký. Dáme? Máme tu? Magmara, to už jsme měli. Máme tu? Nidorina? Ne? Jo, Ok, tak to zkusím. Bože můj! To se mi nepovedlo. Jo, to dáš. Toho znám. Sajdoka. Uděláme pěkný rafňák. Co to je? To je hezký, co? Nech toho. Aspoň to mám hezčí než ty. To teda nemáš. To teda nemáš. Ale lidi, musím se vám přiznat, že to na tuto obrazovku na telefonu. On tam má píník. Jo, má tam pindík. Ne, to jsem... A teď já. Teď jdeš ty. Že to kamarády nedá. To dám. Parasek, chceš nějakého jiného? Ne. Dáme ti jiného. To je? Dáš to? Ne. Mně to je. Tak. Dáš ho? Ne. Ne, to nedám. Ty vado, Vernusa na to nedám. Ano, Charmander! toho dám určitě. Charmander, ten je příbuzný Charizarda. Ten je strašně roztomilej. Ty jsi zlej. Hele, já si to povede. A toto má být. No. To má být jako pusa. Kde bude ta druhá ruka? Já už to nemůžu vymazat, to je škálený jak něco. Ty jak hodno. Ale já se snažil. Já vím, neměl jsi tam to. A tak si dáme každý ještě jednoho, jo. Já Vypadá jak E.T. já chci Pikachu a to Co? dáš. Ne, to ne. To už jsem měl. Ne v tomto videu, ale jak se... Jo. Golem. Golema máme. Golema. Co to je za kuličku? Ale jo, je to hezký. On jako něco střílí z ruky. Aha, dobře.
Brácha mi to teď zkazil. Ale to nevadí, vypadá to docela dobře. Dáme to do galerie. A refreshing brácha. Takže webová stránka není účtovací. To máš lehký. A já to nechci. Takže to tady máš. Toho už jsme měli. A jsme jít do tria. Monkey. Ne, tohle nedám. Toho nedáš, no. Jo. To dám. To je Kulku? Snaž se, jo? Snaž se, jo. Lidi, víte co? Pokud to přesáhne tak 2 lajky, tak bych si dal takovou challenge. V tomto, kdo nakreslí Hest Shades, no, to má ty oči. Kdo nakreslí Hest Shades, tak... Tady má ty oči. Tak aj to... Dobrá. Je to jedna velká čmáranice. No, jinak lidi, doufám, že se vám video líbilo. Já se s váma loučím i s bráchou. Čau. Čau.